Nacházíme se na postavení hlavního místa velení roty elektronického boje, která v rámci cvičení Allied Spirit provádí úkoly radioprůzkumu s cílem zjistit rádiové sítě a rozmístění jednotek protivníka, nepřítele zde v prostoru Hohenfels. Momentálně jsme teda zachytili pravděpodobně dělostřelecký přepad jednotek. A tato informace se momentálně předává na nadřízený stupeň. We've been training on force on force for 4 days now and I've been very impressed. Na ostroji cvičíme čtvrtý den a jsem zatím velice spokojený, jak rota elektronického boje umí integrovat získané informace do celkového zpravodajského schématu a jak dobře podporují velitele brigády svými včasnými informacemi. Takže doposud jsem skutečně ohromen. Jasko, Thunder has captured that.